Vítejte na mém YouTube kanálu, welcome on my YouTube channel. This video will be in Czech only, but I will make English subtitles if I don't forget, so try to switch on the subtitles. Video bude česky a pro nečesky mluvící odběratele mého YouTube kanálu možná, pokud to časově stihnu, udělám anglický titulky, protože odběratele, nebo 85% odběratelů mého YouTube kanálu nerozumí česky nebo slovensky ani slovo. Tak, přátelé, my jsme se včera kolem poledne vrátili z naší první dovolený v Egyptě. Byli jsme v hotelu nebo v resortu Three Corners Fairus, Plaza Beach Resort v Marsa Alam v Egyptě. Takže protože jsme byli v Egyptě poprvé, tak nejsme na Egypt, na dovolený v Egyptě vůbec žádní experti, ale docela rád bych se s váma podělil o naše zážitky a zkušenosti, protože my, když jsme se rozhodovali, jestli pojedeme poprvé v životě do Egypta, tak jsme scháněli různé informace od známých a na internetu a tak dále, ale spoustu prostě věcí, které by nás zajímaly, konkrétně třeba k danému rezortu, jsme v podstatě nikde nenašli. Něco jo, nějaký videjka, ale prostě člověka zajímá spousta věcí, které potom zjistí až na místě. Já jsem si to tady ve spolupráci s jednou tak nějak napsal na kus papíru takové věci, co člověka, když se někam chystá, docela zajímají. Takže pokud jste experti na Egypt, tak vás tohle asi zajímat nebude, ale pokud se někam chystáte, nebo pokud zvažujete přímo tenhle ten Three Corners Fairus, tak vás to třeba zaujme. Já teda jsem to povídání, tuhle recenzi, točil už v Egyptě, v rezortu, takhle prostě jako selfiečko, jenomže jak tam fouká, tak prostě to mělo šílený ruchy, takže nakonec prostě jsem přestal točit a řekl jsem si, že to okomentuju tady odsaď z Prahy. Takže občas možná zmíním i Turecko, takový to porovnání, nebo aspoň na závěr tohohle povídání, protože do Turecka, na rozdíl od Egypta, my lítáme každý rok už asi 10 let, nebo 11 let za sebou minimálně jednou, dvakrát ročně. A i z tohohle toho důvodu jsme si řekli, že bychom mohli zkusit něco jiného. Domluvili jsme se známýma a jeli jsme v podstatě 8 lidí, 4 dvoulůžkový pokoje. Úplně od začátku, když to vemu, co se týká příjezdu nebo příletu do Egypta, tak už v letadle dostanete dva formuláře, jeden takový velký, co se týká současné epidemiologické situace a potom standardní malinkatý, takže tu štičku vyplníte, není to nic dlouhého, prostě co člověk, to dvě, tři minutky. To, co mě zaujalo nebo překvapilo, je, že při výstupu z letadla, než vás nechají vystoupit z letadla, tak u dveří se postaví egyptský. Jo? Takže pokud někdy řeknu turecká, je to tím, že my tam jsme v podstatě furt a občas si to spletu. Takže postaví egyptský úředník a docela brutálně kontroluje ty zdravotní certifikáty. Jo, nepustí vás ven z letadla, pokud tohle to nemáte v pořádku. Je teda fakt, že v pořádku by to měli mít všichni, protože to kontrolují při odbavení ještě v Praze na letišti. Projdete ven, odvezou vás busíkem do letištní haly. Teda ono to letiště Marsa Alam, to je prostě miniaturní, jedna dráha, prostě jedna, ale fakt malinkatý prostě letišťátko v poušti. Tam už je v té vstupní hale, nebo v té hale místnosti, je přepážka. My jsme letěli od Eximu, nebo na těch voucherech bylo Fisher Exim. A je tam přepážka, tam stojí úředník. A protože jsme měli zaplacený víza už od cestovky, tak v podstatě tam jdete, okážete voucher a on vám to plácne vízum do pasu. Prostě je otázka, když se tam vyhrnou lidi z letadla, já nevím, 5-7 minut. Další kontrola, projde se pasovkou, prostě otázka pár vteřin. Hned vlastně v této hale vstupní nás čekal už delegát od Eximu, egypťan Mustafa, a můžu říct, prostě mluví výborně česky, a když bylo cokoliv zapotřebí zařídit, tak zařídil. Jo? Čili vybraný opravdu velmi dobře delegát.
odlifroval nás nebo nasměrnoval nás na parkoviště, autobus číslo 4, což není podstatný, protože to může být cokoliv jiného. Nastoupíte do autobusu, nahážou se tam kufry a frčí se. Celkový takovýhle jakoby odbavení, když odjede autobus, je za třetinu čtvrtinu času, než to probíhá standardně v Antálii, možná za pětinu. Jo? Doopravdy nějakých 10-15 minut, jestli 20 minut, tak prostě velmi, velmi rychlý a bezproblémový. Three Corners Firehouse Plaza je v podstatě na dohled od letiště. Autobusem nějakých 7, maximálně 8 minut. Někomu by mohlo vadit, že má hotel nebo resort blízko letiště, v tomto případě to vůbec nevadí, protože ty letadla tam lítají velmi sporadicky, prostě strašně málo a nejsou vůbec slyšet. Jo? Čili vidíte, nalítává nad mořem letadlo, otočí to a jde na přistání. Z pokoje jsme viděli v podstatě tu letištní budovu, která byla vzdušnou čarou nějakých 5-6 kilometrů, ale letadla nebyly prostě nikdy vůbec slyšet, takže tohle to vůbec neruší. Odlet z Prahy byl v 0.40 a předpokládám, že to standardně do toho Marsa Alam prostě takhle nějak bude po té půlnoci, čili odjezd z domova v 10, 22.40 na letišti, odlet 0.40. Let trval 3 hodiny 55 minut, čili tam je let rychlejší. Let zpátky trval 4 hodiny 20 minut. Proč to takhle zmiňuji? Protože tam přiletíte v podstatě po svítání a v hotelu je člověk, nebo ještě takhle zmíním, časový pásmo stejný jako u nás, takže v hotelu je člověk hodně, hodně brzo ráno. I to nebudu přesně počítat, ale prostě nějaká ta orientačně sedmá hodina, nebo kdy se dorazí do hotelu. Three Corners Firehouse v tomhletom fungují špičkově, protože na recepci v podstatě téměř nikdo, nebo přijelo nás tam z toho autobusu, nás vysadili jako první, do toho Three Corners se vystupuje jako první, pak jdou ještě do dalších resortů. Na recepci v podstatě skoro nikdo a odbavení velmi, velmi rychlý, pásky na ruku, pokoje k dispozici víceméně okamžitě. A jakmile máte pásek na ruku, tak jdete na snídani. Vemu si pasy, ty vám ofotí, hned vám je vrátí. Takže v podstatě od těch 7, ale my tomu řekněme od 7:30, od 8 hodin už jsme tam fungovali standardně jako běžně ubytovaní hosti, čili nečekalo se prostě vůbec na pokoje. Ty pokoje mají připravený dopředu a jsou pro vás volný. A to, co je velmi pozitivní, na rozdíl třeba od Turecka, při odletu, to zase jsme odlítali víceméně tímhletím samým letadlem, co přilítlo, tak my jsme měli odlet včera ráno v 6:10. Ještě taková zmínka, na letiště si v Egyptě musí být 3 hodiny předem, ne 2 hodiny, 3 hodiny. 3 hodiny předem, takže odjezd 2:55 od hotelu a v 6:10 odlet. Opouštíte teda pokoj prostě ve 2:45, ale pokoje máte k dispozici až do půlnoci toho daného dne, kdy odlítáte. Takže pokud někdo bude odlítat odpoledne, tak žádný vyřizování prostě, jestli se můžu někde osprchovat, jestli si můžu někde nechat věci a tak dále. Prostě odlítali jsme 19. my strašně brzo ráno, ale pokoj jsme měli k dispozici až do půlnoci 19. z 19. na 20. Jo, čili tohle si myslím velmi, velmi pozitivní, protože v Turecku buď se nechávají kufry na recepci a tak podobně, nebo si musíte doplatit prostě hromady euro za to, že můžete používat pokoj až do pozdě, když vám letí letadlo v noci. Co se týká pokojů, tak pokoje velký, čistý, já tady vidím, že mi běží kamera, téměř 10 minut a mě nahrává v HDčku jenom 10 minut, takže vypnu, zapnu a budu pokračovat. Takže pokoje velký, čistý, žádný ušmrdlený mrňky, jako bývají v běžném hotelovém komplexu. Připomíná to spíš pokoje takových těch menších apartmánových domů. Čili je doopravdy velká místnost, ale pozor, dvě samostatné postele. Žádný manželský letiště. Když letíte s partnerkou, tak je dobrý mít manželský letiště. Já jsem to samozřejmě to desrazit, ale protože
ty postele mají osazení, tak mezi nimi prostě takováhle mezera. Stačí zajít na recepci a okamžitě prostě během pár minut vám dopravějí dvoulůžkovou madraci, která se flákne přes ty dvě samostatné postele a máte z toho luxusní letiště vlastně s dvouma madracema a naprosto v pohodě. Já jsem trochu chabrus na záda a když nejsou dobrý madrace, bolí mě ráno záda. Tady naprosto v pohodě. Takže postele super. Jedu tady podle papírku, jo? Když tady máme ty pokoje, tak v tom Three Corners Firehouse je to all inclusive, ne ultra all inclusive. A do toho all inclusive bohužel nespadá minibar. Čili na pokoji minibar máte, je narvaný. Samozřejmě pitím, pivo a další. Já jsem to detailně neštudoval, ale ve videu tady uvidíte, nebo pokud nezapomnu, tady vložím fotku toho minibaru plus ceníku, jo? Takže to tam máte od 1,50 euro asi do 3 euro za nápoj. Což já z toho odvázaný nejsem samozřejmě, jako takový spořílek, šetřílek, protože v Turecku to máme ten minibar narvaný permanentně a je to v rámci té předplacené ceny. To, co dostáváte na pokoj, jsou velký balený dvě vody na pokoj, normálně čistá voda, ne perlivá, takže na čištění zubů a tak, voda tam je. Když zmiňuji tu vodu, tak my jsme z Turecka zvyklí, že všude po areálu je balená voda v půl litrovkách nebo v litrovkách nebo prostě v něčem, že si člověk bere z ledniček vodu, tak to tady vůbec není. Voda tam je v těch automatech, prostě v těch barelech, ta se dá samozřejmě točit, ale když ji chcete mít ve flašce, musíte si vzít prostě vlastní flašku. A ještě to, co, když už tady mluvím o tom pití, tak je vidět, kdo tam jezdí často. Takový ty stálí hosté, zase jsem tam nějaký Čechy, co se s někým bavili, že říkali, my už jsme tady letos po čtvrtý, tak ty si normálně berou standardně sebou termohrnky, jo? A ne ani malý, třeba půl litrový, tři čtvrtě litrový termohrnky a prostě do toho jim tam čepujou prostě, co chcete, ty míchaný nápoj pro dospělé plus sodovku a tak dále, pivo a podobně. Což není blbý nápad, jo? Protože to, co oni tam mají za kilínky, to jsou dvoudecky a malinkatý je rychle to steplá, furt člověk běhá k baru. Takže jako termohrnek není blbý nápad, pokud tam poletíme příště, nějaký velký si vememe. Samozřejmě standardní dotaz je vždycky, je písečná pláž? Písečná pláž je, jemňoučkej písek, v podstatě pláž součástí jakoby hotelu. Se slušnýma těma, já nevím, rákosovýma nebo z čeho to je, těma střížkama uvidíte na fotkách, s hromadou lehátek vždycky volno, jo, těch lehátek volných tam je desítky a desítky, takže dobrý. A kromě té velké pláže, uvidíte taky ve videu, je tam několik menších plážiček vedle. Na jedný jsou snad jenom tři slunečníky, na jedný víc, na jedný třeba 10-15 ještě. Čili je tam několik takhle menších plážiček, kdo má rád soukromí a zabere si to tam dobrý. Jo? Čili na pláži vždycky volno. Co se týká u bazénu lehátka, v Turecku děláme občas problém, že fakt to chce prostě před snídaní kolem takový 7, nejpozději 8, když si člověk jich chce zabrat víc a je tam ve větší skupině 5-6 lidí, tak mají 5-6 lehátek vedle sebe v Turecku problém. Tady chodili jsme na snídaní od 9, nebo snídaně je dřív, ale my jsme šli v 9 a v 9 se dalo vždycky zabrat prostě nějakých 5-6-7 lehátek, co jsme chtěli vedle sebe u bazénu. Takže za mě super. Ještě když jsme u té pláže, tak nutný boty do vody, protože máte sice písečnou pláž, ale potom už to moři, sem tam nějaký prostě korálie, šutr a tak dále, kameny, a to mluvím o té hlavní pláži, nemluvím o těch vedlejších, když se jde dál, kde doopravdy jsou ty korály, čili bez bot do vody v podstatě nelze, abyste si nepořezali nohy, nebo viděl jsem tam nějaký lidi bez bot, jo, a když vidíte, jak se tam potácejí a padají, takže nic příjemného. Na pravý části pláže je molo, jak už to tady standardně bývá, který vede ke korálovým útesům. To molo je dlouhý nějakých 200-250 metrů, kdo ví, jestli ne víc. V půlce mola je možný slíst po schůdkách, na levou část tam prostě jsou tak nějak víceméně děti, nebo ty, kteří neradi plavou někde nad hloubkou, a ty rybičky jsou tam taky. Na konci mola máte dvě možnosti, levá část, levá laguna, slušně velká, hloubka kolem 8 metrů a podél té laguny samozřejmě korály a miliony rybiček. Na
pravý části mola, další laguna, hloubka asi 19 metrů, korály jsou tam hezčí a rybičky jsou tam samozřejmě taky. To, co prostě, kdo má rád potápění a moře, tak nemusím to vysvětlovat tomu, kdo chce jezdit do Egypta, protože tam se většinou jezdí kvůli moři, tak tady je to prostě na ty rybičky naprosto úžasný, jo, mackové, krásný, barevný i malinkatý, plavete a oni vám proplouvají takhle mezi rukama, byl jsem z toho úplně hotovej. A jako jet tam a nevzít si sebou brýle a šnorchl, nebo si je tam nekoupit, protože tam je diving centrum, kde si všechno tohle můžete koupit za relativně velmi, velmi slušný peníze, tak prostě nevzít si to je naprostý nesmysl, protože tohle je tam v podstatě to nejkrásnější a na tom je to postavený. Na rozdíl od Turecka, kde je to postavený v podstatě ne na tom moři, ale na tom servisu, tom ultra all inclusive, kde to Turecko je v podstatě dokonalý. Na rozdíl teda tady od Egypta, kde je to postavený na tom moři a oproti Turecku to ostatní samozřejmě logicky pokulhává. Jídlo v hlavní restauraci, v hlavní budově, v přízemí. Uvidíte tady ve videu natočený kompletně tak nějak v oběd ten výběr, kompletně i večeře, to je až ke konci videa. Není to špatný. Není to špatný, je toho tam dost. Rozhodně prostě netvoří se tam žádný velký fronty a každý se nají a je toho prostě požehnaně, čili jídla je dost, zase prostě z mýho pohledu člověka, který jako rád, tak výrazný rozdíl oproti Turecku, ale nedá se tomu proti tomu říct prostě žádný jakoby křivý slovo, čili jídlo dostatečný. Jíst můžete přes den taky v plážové restauraci, tu tam myslím detailně natočenou nemám, tam je ten výběr velmi omezenější, co se týká teda toho oběda, pak od 3 hodin je tam zmrzlina, taková ta vaničková, takže jako dobrý, nějaký dortíčky a podobně. A každý večer od 7 hodin je tam buď libanonská nebo libanonsko-egyptská a na střídačku s italskou restaurací. Za pobyt máte 2 návštěvy v podstatě gratis a my jsme šli teda jako na tu libanonskou a bylo to velmi, velmi dobrý výběr ze 4 druhů jídel a všechny byly, můžu říct, teda vynikající, jako velmi, velmi, velmi dobrý. Co se týká barů, tak přes den je plážový bar, nebo u téhle plážové restaurace je takový budník, prostě budka malinkatá, která funguje jako plážový bar. Jsou tam jak alkoholický, tak nealkoholický nápoje. Máte tam automat na kafe, můžete si udělat kafe. Co se týká kafe, v celém areálu pouze z automatů. Tak, já zase vypnu, zapnu nahrávání. Co se týká barů, tak přes den funguje bar na pláži, fronty tam nejsou nikdy, ta výdejní budka. Potom je tam Dolphin bar, ten je takovej jakoby zastrčený pod schodama v té hlavní budově, je u bazénu, u delfínového bazénu, ale ten bazén prostě ten nepoužívá skoro nikdo, protože je jakoby v uzavřeném traktu téměř. V uzavřeném traktu, prostě schovaný mezi barákama a tam nefouká, je tam logicky vedro. Ale u toho Dolphin baru to má obrovskou výhodu, tam funguje internet. Relativně slušně. Pak je bar u hlavního bazénu, ten samozřejmě poznáte, vidíte ho ve videu, takový ten různě šišatý obrovský bazén, no velký bazén. A tam je, ten funguje od rána, v podstatě od snídaně, do 23 hodin. Ten Dolphin do 22. Ten u bazénu do 23 hodin, taky nikdy žádná prostě fronta, že by člověk musel stát nějakou dlouhou frontu, ani přes den, ani večer, prostě obsloužený jste buď okamžitě hned, nebo maximálně v řádu 1 minuty. A potom je tam ještě jeden bar, to je lobby bar, v podstatě u hlavního vchodu nebo v té hlavní vstupní hale hotelu a ten funguje do 24 hodin, do půlnoci. Teda on má otevřeno i dál, ale v rámci All Inclusive funguje do půlnoci. To, co si objednáte po půlnoci, už je extra za příplatek. Z hlavní vstupní haly hotelu je velká, velmi hezká terasa, takže v podstatě z toho baru si to člověk
bere nebo to nosej na tu hlavní terasu, jako velmi, velmi příjemný posezení. Tak, ještě, co jsem chtěl zmínit, je kvalita těch místních nápojů pro dospělí. To je bez komentáře, někomu to vyhovovat bude, někomu to vyhovovat nebude. Pouze prostě předpokládám, že si pokud zhlídnete tuhle recenzi a pojedete tam, tak si na tenhle připomínku vzpomenete. Co se týká nákupu. Je tam taková nákupní galerie, taková chodba s několika obchůdkama, vstup je, nebo je tam napsáno shopping něco, vstup je za recepcí. Takže v podstatě z jedné strany recepce se jde do chodby a tam je několik takových obchůdků, nějaký suvenýrový předměty, lékárna, trafika, s těma egyptskýma olejema, takový specializovaný obchod, to si žena a ty další lidi, co byli s náma, nakoupili egyptský oleje. Jak delegát, tak v podstatě všichni vám řeknou, že tam nejsou nikde pevné ceny, ani v lékárně, ani prostě jinde, všude je vhodný smlouvat. Jenomže já k tomu mám svoji vlastní připomínku, jak chcete smlouvat, když to mají v podstatě krásně rozdělený místní prodejci, protože od každého sortimentu je tam vždycky jenom jeden stánek. Takže máte dvě možnosti. Jo? Buď nakoupíte, nebo nenakoupíte. Samozřejmě už nějakou cenu usmlouváte, ale každopádně vždycky to bude výrazně, výrazně dražší, než když byste šli někam na trhy. Je fakt, že se asi z hotelu nějaký výlety pořádat budou, ale my jsme byli pouze v rezortu, takže asi takhle. Jo, nějakou cenu usmlouváte, ale nikdy to nebude prostě něco úžasného, protože tam nikdo nemá prostě konkurenci, žádný konkurenční boj. Mají to docela kluci egyptský vychytaný v tomhle tom. Klobouk dolů. Je to jako dobrý. Tak, jinak po areálu, my jsme to nehráli, ale viděl jsem tam šipky, terč na šipky, jsou tam velký šachy, ty uvidíte ve videu. Na pláži je prodejna s potápěckým vybavením a my jsme vybavení měli sebou, takže tam jsem do ní nešel. A potom je tam taková ta s rybičkama, který vám dupají do nožiček. Jo? To všichni znáte, to uvidíte taky ve videu, tak rodinka se tam na chvíli posadila. To, co nás strašně překvapilo, nás, který jsme zvyklí prostě na každoroční Turecko, ale třeba to není obecná pravda, třeba to platilo jenom pro tenhle ten týden, byli jsme tam teda od 12.8. do 19.8. Tak můžeme říct, že přestože přes den bylo nějakých 33-35, tak nám tam nikdy nebylo vedro. Fouká příjemný větřík, takže přes den v podstatě člověk vyleze z bazénu a je mu zima, nebo kolikrát je v bazénu a cítí chlad. To též platilo u moře. Když je člověk v moři, tak kolikrát prostě cítí chlad, přes den máte těch 33, 35 stupňů, tak prostě chládek. Ale večer, jo, když jsme zvyklí sedět někde prostě v Turecku na tom pobřeží, prostě v těch pobřežních restauracích a podobně, tak prostě i v areálu v Turecku prostě země leje, prostě jsem splavený, je mi strašný dusno a vedro. Jo. A tady v Egyptě v průběhu tohohle týdne prostě večery naprosto příjemný, prostě naprosto dokonalý. Žádný vedro, nic. Jo. Nevím, jak je to možný, protože teplota ukazovala kolem 30 stupňů, ale pofukuje větříček a bylo to strašně příjemný posezení. Takže prostě třeba to je výjimka, jo, protože my od všech lidí prostě člověk slyší, všude čte, jak je v Turecku, jak je v Egyptě v srpnu prostě neskutečný pařák. Takže s tímhletím v průběhu tohohle týdne to prostě takhle nebylo. Jo. Bylo to tam prostě naprosto, co se týká počasí, naprosto dokonalý. Tak, přátelé, co se týká toho videa, tak já jsem to pustil, nebo videa dávám chronologicky, tak jak jsem je, nebo téměř chronologicky, jak jsem je natočil ty jednotlivý záběry, když tak si to projdete zrychleně, uvidíte tam ty restaurace, jak jsem říkal, pláž, molo a tak dále. Malej zkoušel točit rybičky, ale točil to mobilem v pytlíku a nebylo to pořádně zaostřený, takže videí s rybičkama v Marsa Alam najdete na YouTube milion a opravdu to takhle je, jsou objeví se tam i ty velký želvy a tak dále, takže
bohužel, omlouvám se, v tomto videu nemám žádný slušný vlastní záběry, nebo naše záběry pod vodou. Tak. A jestli na to nezapomnu, tak ještě na závěr videa dám možná soubor nějakých fotek, co jsem zase nenatočil ve videu, měl bych tam mít i plánek rezortů a tak podobně. Takže, přátelé, když budete mít nějaký dotazy, některé věci prostě jsem tady nechtěl detailně rozebírat, tak klidně napište dotaz a já vám do komentářů a já se vám pokusím odpovědět. Takže díky za pozornost a podívejte se na naše záběry. We'll be right back.
Thank you.